mého nejbáječnějšího, nejveselějšího kamaráda kovboje Billyho. A... co pak to, tak to vypadá veselý kovboj Billy? Jak má vypadat veselý kovboj Billy? No jasně. No a tento je moc smutný. O, takhle. Páže, holky, kluci, víte, proč je smutný? Protože mu chybí jeho nejlepší přítel, nejvěrnější přítel. Štěpáne, umíš vyčarovat koně? Vyzkoušíme to. Podrž Billyho. My k tomu použijeme kouzelnický klobouk kouzelníka Pokustor. Normálně v něm byli dva králíci, ale ty jsme měli v neděli na večeři. Tak, Štěpána už vyšla, ale co tak kovboj je cool? Jak asi kovboj Billy může jezdit na gorila, nevidíš? Štěpánku, ty si váš, že se mi děláš legraci. Tak počkat. Já ten šátek dám zase do klobouku. Štěpí, začaruj, pojď. Čáry máry, fuk, ty to zkusí táhnout radši, ty. Držíme si pěsti a máme tam holky, kluci, kovboje, Billyho a jeho nejlepší. Prosím, koně, klobouku, klobouku, pokuš to na koně. Já se picnu. Co ještě? Připrav se. Připrav se. Pozor, teď! Kouzelná kostka! Kostka praštila do nohy a já už vím, vy chcete, abych z té nohy měl sloní kopyto, že? Myslíte si, že to dokážeme třikrát? Jakože já poprvé řeknu teď, aby zakřičit město, připrav se, pozor, teď! Po druhé teď! Po třetí teď! Prima, zatleskejte si! Vy jste vážně šikovný, můj opravdový divoký papoušek Popcorn, tak ještě to pořádně mu zavadávejte! Já už mám popcorn, ne vás. Dolů. A teď, když to zrychlím a napočítám do deseti, tak budeš rychle spát, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, spí. Není živý, on spí, ale jestli se na to budete zeptat na hlas, tak ho probudíte. Ale víra soba. Já, tak dívejte, popcorn. My jsme tam... Připrav se. Ten to žlutý, vidíš ho? Připrav se. Pozor, teď! Je dneska asi o mé hlouči.
Popcorn, ty to zase popadl, já potřebuji, aby schytil všechny tři. Takže držíme popcornové pěsti, ať se mu to podaří a popcorn se soustředí. 3, 2, je to teď. Jo! Prosím tě, Popcorne, ještě jednou, musíš chytit všechny čtyři šátky dohromady. Připrav se. Připrav se, pozor. A řeknu teď, ne teď jako teď, ale teď jako potom. Připrav se, pozor, držíme pěsti. Teď! A můžeme kouhat opatrně na zobách. Vy mě ho úplně umazníte. Pozor na to, já jste to vyklikl. Dobrý, pustíme ti další kamarády. Je to všechno všechno? Nech to usmět, nebo ty mě kouří. Můžu podívat za ušima. Já můžu tu zvát, pojď se to je do plece, ty pence. Tak, zvedem ruku, zamáváme, řekneme ahoj. A máme! Pořádně si zamáváme! A teď nohy! Zatočíme rukama! Nohy! Ruce! A máváme! Jo! A teď ruči! Hoky jsou za svou čárou! Do toho! Hlásíme! Ty máš víc? Aha, výborně. Zaneste si bombony do zpěráků. Oni vám je zapisní. Zaneste mamce šup. Teda, kolik toho mám? Do zpěráků, oni vám je sní. A pojďte za mnou. Každý z vás teď dostane nafukovací balónek. Zasukovat. Kdo ještě nemá balónek? Borisy. A neprávě. Ne. Tak. Holky, prosím, jdeme do další písničky do našeho balónkového tanku. A podáme kubíčko dolů. Nahoru. Pojď. Dolů. Nahoru. Ještě jednou. A ještě jednou. Učíme společně. Nazdar. To je ono. A spojíme to dohromady. Hlava dopředu a dozadu a dopředu, ruce v bok. Křičí kluci a křičí všichni. Thank you.
takže mě potřebuje. Stálo a zpátky dozadu. Nahoru. Zvedni jednu ruku, druhou. Smálej, skákej, skýdej. Tak, ahoj!